plní vlastně druhý závod v sezóně a hnedka limit. Spokojenost? 100%. Kolik? Víc, co bych tomu řekla. Spokojenost. O kolik bys ještě ráda srazila ve finále? No tak vzhledem k tomu, že ten běh byl v protivětru, tak pokud se podaří podmínky, tak si myslím, že se dá běžet po 13 dneska. Stadion je suprový, skvělý počasí. Diváci, když budou trochu víc fandit ve finále, tak to bude všechno super. Říkala jste, víte, že byl super, ale ukázal proti, tak jak to bylo? Na trati nevím, já jsem vnímala zhruba poslední 3-4 překážky, že foukal protivítr. Nevím, jak to bylo na začátku, tam jsem byla docela možná i v lehký nervozitě vzhledem k tomu zranění, co jsem absolvovala, takže tam jsem to, jako abych pravdu řekla, vůbec nevnímala, ale je pravda, že na poslední, co jsme se tady shodli s holkama, že fakt na posledních třech foukal protivítr. Byla teda ta nervozita hodně velká, když vlastně jenom 3 pokusy na toto splnit? No, bylo to takový, jakože to není úplně ideální, když máte 2 závody na plnění limitu, ale vzhledem k tomu, jako jak jsem na tom byla před zraněním, tak trenérka mi tvrdila, že když se člověk vrátí po tom zranění, tak by měl být zhruba na stejný úrovni, než se zranil, takže já jsem si říkala, že pokud se to povede, tak to bude dobrý. Ve Veleně jsem to otestovala vyloženě, tam mi to moc nesedlo, tam to nebylo vůbec ideální. Možná i hlava jakoby podvědomě vnímala to, jako jestli ta noha je připravená na 100%. Dneska už jsem to nevnímala, takže dneska už to bylo bez zábrana, šla jsem fakt do toho na 100% s tím, že ten limit je dosažitelný. Děkuju.